například. Dobrá, co to má být, jako co jsi tam nakreslila? Lukáš. Jo, Lukáš, tak se kreslí Lukáš, ne? To je jak z pomocné třídy kapitána Vajdy. Kdo to bude kreslit? Jo. Já můžu sedět tam, Aha. Můžu sedět tam, ale já budu hazet kostkou a ty budeš za mě pojít. Ale v pohodě, můžem. Tak si sedni a jestli chceš. Ale v pohodě, já mám místo dost. Tak jo. Jestli Holka že jsou utlačované, tak jsou v klidu. Já nemám pocit. Pozor, já zasypíme. To se taky museli překutali? No víš co, hlupěnka, já jsem tě se zachránila. hází, jo. No. A to platí, jo, ty jsi postižený, to platí. No víš, že jo, protože dneska celou noc šlo a ona pustala u cesty. No jasně, každý zajčí, který mám igorický. Ale už jenom 1,5 kilometru nad vodopádem. Udělej mu tak, jeho ruku mu tam dej do objektivu. Já nemám žádné fotky, potom zaznám. Jo? To je z toho, když je skupce dobu. To je pohno! Jak voráka, Honzo! On mám trefil tetu. Hele, kamery teda ne! Ne, šišky. Honzo, to je Šišky na šišku. Ale je to hlad! Ale začínají asi nebylo křeča! A jo tak. A řekni kolik. A víš, monitoruju, jak ty děti, když jim dáš tak trošku jakože zabrat do těla, jak oni je pěkně papají. Honzik si přidal. Ale, tak až sníš, tak já ti zase přidám. Budeš mít aspoň 2krát přidat, jo? Co chceš? Maso. Jenom, jo? Tak si řekněte zase. Zapřeš nohy zase za ty prsty, jo? Tak tohle je výchozí polo a zase všechno ve šířce pánve, jako vždy. Jo? A tady by měl být výdech. Nádech. Jestli jste Raďo. A výdech. A Raďo, dívej se, co jsem ti připravil. Hezké. Udějte nádech, holky. Teď potřebujeme nádech rychle. Máme 3 po 1 nádech. Jsi říkal, jestli taky budeš něco ukazovat? Jako, že bych vlnila. Jakože táble, ty. Nic nebude. To neumím. Tak jo. Zaplň. Dívej, he? Libore. To neumím. To taky neumím. Jo. Tak. Dost dobrý. A Libor? Já to neumím, táble, ty. Telefonní operátor. Sekretářka. Počkejte pro všechny. No?
Asistentka ředitele. Telefonistka. Telefonní ústředná. Sekretářka, asistentka. To už jsem říkala, neopakuj to po mně. Něco s telefonama. O pracovnici call centra. Řidička. Šéfka. Od taxíku, ne? A operátorka? Operátor, ne. Operační centrum. Ne. Taxíka. Tak, no, že to říkám. Já to mám na jazyku, to slovo. Taky. Ano, Koordinátorka. Ne. Ne. Tyvo, to mám na jazyku, nemůžete. Vždyť jsem ti napověděl. Ne, tak to... Ústředná. Rychlá Ne, 112, služba. rychlá služba, nebo jsou... Hej, ticho, nebo si to nespolu. Asistentní Linka služba. bezpečí. Ne. Ne. Dispečerka. Ne, o tom nemůžu napovídat. Ne. Tak tam. Tady ne, tady. Co mám otvírat? Já už ji vidím. To je polodoba munkou. Kdyby chtěla hrubou, polohrubou, hladkou, tak mám. Ale nemám sůl. Dobře, teď to zkus do toho kopnout a holky, neberte to do ruk. Jo? Není to vařečka. A co teď jako musíš? Teď musíš... Havdy. A? Vidíš to? Ne. Ahoj. Ahoj. Příště laskavé bez zlomené. Čau. Ahoj. Čau. Tato, pojď se tisknout, dvojky na čtyřky. Ale tak to asi taky vyzkouším. Jaké to je? Ale jedničky na čtyřky, jo? Jak čtyřky, kurňa. Ahoj, čau, Hani. Já chci kolo. Někdo se podělal. No, ano.